nebojte se, cifrovat nebudu. A je to, co uměli oni, to já jsem uměl taky, ne? Nemyslíte, že ne? Je vás tady pár, kteří si to pamatují. No, ale cukalo to se mnou kruci, já bych si tak skočil, jenomže kdybych si čupl, tak už budete muset všetci zvedat. Tak to by bylo trochu horší. No, ale začnem jinak. Obyčejně bývá zvykem, že na vernisážích vždycky mluví nějaký velice fundovaný teoretik o panu majstrovi, jaký je mistr světa a tak dále. A mně se to taky stávalo v dřívějších dobách, ale já už to nechci. Já si radši řeknu něco sám pro svoje kamarády a je mně to mnohem příjemnější. Čili, co bych vám tak asi měl říct? Možná, že vás zajímá, kdož ten můj vývoj neznáte, z mých třeba knížek, které vyšly a tak dále. Proč na jedné straně maluju slovácký folklor a na druhé straně jsem se dostal do takové moderní až abstrakce a tak dále. Protože je zvykem, to víte všichni velmi dobře, že který z malířů se začal zabývat, a to byl první Úprka, že začal zabývat folklorem slováckým v malbě, tak jim protahl celý život a na nic jiného už buď to neměl čas, nebo ani nechtěl. No, ale mně se stala takováto věc, že jsem z Kyjova hod utekl, co se dá dělat. No, přestože bylo mě už do konce 30 roku, když jsem teprve poprvé chytil štětec do ruky, předtím jsem ani nevěděl, jak vůbec vypadají malířské barvy. No a co jsem měl jiného malovat než folklor, protože mě to všechno oblíbilo na takovým způsobem, to věčné cifrování a ty hody a ty slavnosti, když to bylo za války, taky jsme to dělali po stodolách, ve Svatobořicích, Boršově, já nevím kde, furt to jelo. No a samozřejmě, že mě to, jak jsem začal malovat, přineslo tady do této sféry. A hrozně rád a zabýval jsem se s tím dlouho, ale když jsem potom přešel trošku zase do jiného světa, kde jsem se setkal s těma, kteří to dělají jinak, a začínal jsem se seznamovat s naším a ze světem a ze vším možným, nebylo vyhnutí, když ho na to člověk myšlenkově má, tak do té moderní přejít musí. Já si myslím, že kdybych byl zůstal v Kyjově, asi bych maloval pořád Slovácko taky, ale šlo to trochu jiným stylem. Ale jak vidíte, Slovácko jsem nezradil, protože já se po celých těch svých, kolik je to, 55 roků, co se tomu věnuju, doopravděnský, tak pořád se k tomu Slovácku vracím. Zvlášť, když mám nějaké krásné zážitky, jako ty slovácké roky a všechno ostatní podobné, i stačí jenom ten sklep kyjovský, tak dále, tak zas už to mám na těch papírech nebo plátnech, nedá se tomu vyhnout, musím se vždycky vracet. A přestože za poslední 4 roky jsem naloval fůru toho takzvané moderního umění, tak ty poslední jsou právě tady tyto tři, ty koně a tady vzadu ten veliký. A k tomu velkému by nebylo přišlo, neby tady těchto těch kluků muzikantských, které mám všechny já, a káním se před jejich uměním tak, že si málem rozbiju čelo. A taky mě to inspirovalo samozřejmě k tomu, že jejich 60. minulý rok, které mám na DVDčku a jsem si to pořád dokola pouštěl, mě inspirovali k tomu, že poslední obraz, nebo dá se říct předposlední, protože poslední byli ti koně, tomu mě zase dostal ze svou knihou Joška Holcman. A k tomu velkému, no k tomu mě dostali tady tyto kluci, no možná já za to, že oni umí tak dobře hrát, no prostě jsem to musel namalovat a dokonce jsem tam do rohu napsal, že je to hold kyjovské muzice, cymbálové, Jury Petru a tím to končí. Tedy nemyslím moje řeč, protože ještě něco pro vás mám. Oni mě totiž inspirovali ještě k něčemu jinému, ale to neznám z paměti. To je v mé poslední knížce, do které jsem to zamontoval a já vám to musím přečíst,
protože nebylo tomu vyhnutí, abych si, když jsem psal texty tady k té poslední, abych tady toto vynechal.